Dobrý den, to bylo to první a poslední slovo, které umím česky. Já děkuji za tlumočení a jsem rád, že tady mohu k vám promluvit. Děkuji vám za pozvání a budu mluvit o tomto. Budu vám mluvit o zkušenostech, které jsem nashromáždil za 20 let v Lužici. Je to kousek odtud, byli jsme tady za 1,5 hodiny, není to opravdu daleko. Budeme se zabývat také metodami rozvíjení tohoto těžebního regionu, této krajiny. Budu mluvit o té fázi vývoje, ve které se možná nacházíte zrovna vy, a potom na závěr budu mluvit o mezinárodní spolupráci. Jenom zcela stručně, abychom si uvědomili, kde je Lužice. Ne, ještě jinak. Na úplný začátek řeknu toto. Proč jsme v Lužici, jak už říkal i můj kolega, se pustili, vlastně jsme museli sanovat najednou tolik povrchové těžby. Souvisí to s pádem železné opony a my jsme totiž, já se musím teď tady podívat do svých německých podkladů. Tady máte počet tun v milionech, to jsou tedy čísla, roční těžba, vidíte, jak ta čísla klesala a vidíte také, jak klesal počet zaměstnanců, počet horníků. To prostě souviselo s tím, že najednou z ničeho nic jsme začali využívat nové zdroje energie. Dříve ve východním Německu se používalo 80% zdrojů energie z hnědého uhlí a nastala opravdu drastická změna. A to kleslo, tedy těžba hnědého uhlí klesla o 30% vlastně ze dne na den. Když se tedy podíváte na graf, který znázorňuje transformaci těžební oblasti, všechny ty zelené plochy, stejně jako ve vašem regionu, tehdy vlastně tam se těžilo v hloubce 100 metrů pod zemí a ty hnědé skvrny ukazují, kde ještě pořád probíhá aktivní těžba. A máme plán do roku 2038, kdy dojde k odstavení těžby. To schválila i naše německá vláda a úplně odstoupíme od těžby hnědého uhlí. Podobné obrázky určitě znáte i ze své země. Zcela zničená krajina. Tohle nejspíš znáte také. To jsou tedy ty zničené osudy, tak bych to řekl. To jsou lidé, kteří celý život pracovali v dolech a kteří drží svoji výpověď v ruce. Vidíte, jak bezradní jsou lidé. Vidíte to na jejich obličeji, když najednou se musí potýkat s novou realitou. Potom takové to velké dědictví, zastaralé továrny, které už nejsou potřebné, které tam prostě stojí a nejsou k ničemu. A pak samozřejmě obrovské problémy s krajinou. Může dojít k velmi nebezpečným situacím, kdy se můžou sesouvat svahy jezer, kdy je půda velmi nestabilní. A samozřejmě také proměna krajiny, ke které dochází, ta je opravdu velmi dramatická. Vidíte, jak to vypadalo před začátkem těžby, během těžby a jak vypadá krajina po těžbě. Možná byste si řekli, že to jsou 3 úplně odlišné regiony. Tak velké jsou v tom rozdíly. Myslím si, že je to velmi těžké se s tím vůbec poradit jako region, s těmito obrovskými změnami. Jak je to celé naplánované? Jakým způsobem probíhá sanace dolů v Německu? Nejprve se tedy rozmyslíte, jakým způsobem to bude vypadat časově, tedy v tom běžném postupu. A velmi zajímavé je, že tyto plány uzavírání dolů integrují různé aspekty. Nejde pouze o techniku a psychologii a biologii, to, jak bude vypadat ta krajina, ale v těchto plánech jde také o tom, že potřebujeme mít před očima konkrétní cíl, že musíme integrovat celou krajinu a její působení na okolí, že musíme
zapojit různé vlastníky, zemědělské podniky, lesnictví. A to vše musí obsahovat náš plán. Musíme vždycky zpracovat to, jakou plochu, o jaké ploše se bavíme, jak to bude vypadat po všech těch změnách. To jsou tedy různé výzvy, se kterými se potýkáme. Ale samozřejmě tu máme další úkoly. To možná bude pro vás také zajímavé, protože kromě těch všech technických otázek, které jsem představil, tu máme další otázky. Kdo bude připravovat vizi budoucnosti pro nějaký region, který byl tradiční důlní region a který najednou má najít svůj nový směr, který potřebuje novou identitu? Kdo bude moderovat celý tento proces, který je neskutečně komplexní? Máme tu jednoho člověka, jeden tým nebo jednu instituci, která se o to postará, která vlastně bude mít všechno v ruce a bude všechno koordinovat. Jaký bude dopad na obyvatelstvo tohoto regionu? Kdo se bude ptát lidí, kteří tam žijí, jak na ně bude působit celý ten proces, jak jsou spokojení? Budeme hledat mezioborová řešení. Budeme hledat nová využití regionu a musíme se rozmyslet, jak bude vypadat nový hospodářský rozvoj. Budeme tu mít krajinu, my nevíme, jak se bude naše společnost rozvíjet dále a nevíme úplně jistě, jakým způsobem můžou zabudovat krajinu do tohoto plánu, jak budou žít lidé v tomto regionu za 60 let. Jak by měla vypadat infrastruktura, jak by měla vypadat mobilita. Kdo bude organizovat výměnu zkušeností mezi jednotlivými regiony nebo mezi jednotlivými státy? S tím vším jsme se zabývali v našem regionu, v Lužickém regionu a od roku 2000 do roku 2010. A IBA, to je mezinárodní výstava, tedy mezinárodní veletrh, kterého jsme se zúčastnili. A chtěli jsme získat odpověď na všechny tyto otázky a sestavili jsme tým, který se právě věnoval těmto otázkám. A byla to taková dodatečná agentura, která převzala tuto roli koordinátora a moderovala celou tu situaci. Nejprve jsme se podívali na to, jak vypadá naše krajina. Je to opravdu jenom písek a špína, nic jiného? A nebo se to dá interpretovat také jiným způsobem. Můžeme se podívat na trochu jiné obrázky. A co se stalo s lidmi, kteří tam kdysi bydleli? Probíhají diskuse s obyvateli přesídlených obcí. Nejde jenom o ten písek a zeminu, jde o příběhy bývalých obyvatelů, kteří se museli odstěhovat, kteří byli možná velmi smutní, protože ztratili domov. Možná, že pořád ještě se nemohou opravdu radovat z toho nového jezera, protože oni pořád smutní po té své původní vesnici, kde žili celý život. To je také nějaká novinka. My jsme tedy pozvali bývalé obyvatele přesídlených obcí na to místo, kde oni původně bydleli. Konkrétně na to místo, kde jsme si sedli s nimi na židle do kroužku a vlastně jsme s nimi smutnili. Zpracovávali jsme to jejich rozhořčení a smutek po ztraceném domově. A jeden z účastníků nám řekl, teď už jsem to všechno zpracoval a už se začínám těšit na to nové jezero. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že jsme těm lidem dali trochu naděje a že jsme jim dali také příležitost strávit to celé, co se stalo se jejich bývalým domovem. Co se týče technologie, vidíte tady obrovský most. Běžně bychom ho normálně strhli a nevím, nějakým způsobem bychom ho rozřezali a využili jiným způsobem, ale on je to bývalý skrývkový most, který svědčí o minulosti. Je to vlastně kulturní památka, kterou chceme využít. A proto se to vyplatí ponechat si most v krajině jako symbol toho, co představoval. Horníci nám v první chvíli nerozuměli, nechápali, co chceme udělat. A my jsme jim říkali, to je ale jako Eiffelovka. To není prostě jenom věž, kterou jsme postavili pro výstavu Expo a pak ji zase strhneme. Ne, to bude ikona. Je to prostě Eiffelovka, která nestojí, ale leží.
Takhle si to představte. A my dokonce máme větší Eiffelovku. Vidíte to bez srovnání na schématu, že náš Skriftový most je daleko delší než Eiffelova věž. A potom tu máme různé další věci, které chceme ponechat v krajině. A pak tu ještě něco dalšího, co v normálním procesu nenajdeme. Museli jsme vypočítat, kolik návštěvníků k nám přijede, tedy například oblast mezi Prahou, Vratislaví, Berlínem a Lipskem. Když k nám přijede hodně návštěvníků, vypočítat průměr, jakým způsobem to bude vypadat konkrétně a jestli se to vůbec vyplatí, abychom nechali tento most u nás v krajině. Musíme samozřejmě také zohlednit ekonomické hledisko. A nakonec se nám podařilo přesvědčit tento region, abychom si tuhle naši Eiffelovku nechali. A máme každý rok 25 000 návštěvníků, nebo teď do této doby to bylo 25 000 návštěvníků a ročně to bude vycházet na 60 000 návštěvníků, kteří k nám přijedou. A je to velký úspěch. Ukazuje to, že když trochu kreativně přemýšlíme a máme k dispozici potřebné prostředky a přesvědčíme obyvatele a nějakou instituci, že můžeme dojít k nějakému opravdu skvělému řešení, než k tomu běžnému, ze zákona předepsanému řešení. Něco podobného se dělo v případě těchto industriálních věží, bývalé koksárny. A vidíte, lidé si je fotí, říkají, to je skvělé, to je něco výjimečného, je to vlastně atrakce u nás v Lužické oblasti. A nebo terasy IBA, to je takové výstavní a dokumentační centrum na břehu budoucího jezera. Takhle vlastně to vypadá, když už tam je voda. Když to vypadalo ještě takhle, jako na prvním obrázku, lidé říkali, to vypadá divně, proč bychom tam měli mít výstavní dokumentační centrum, proč přímo u vody. Tady máme jenom, vlastně zíráme na písek, na kus břehu, proč? Je to prostě divné místo. Ale my tu máme opravdu nádherné výstavní centrum, kde se mohou konat konference. Je to velmi moderní. A teď už na tom druhém obrázku vidíte, jaký to mělo smysl. Že to byl takový můstek do budoucna. A že lidé si měli představit, že někdy do budoucna tam bude jezero a jakým způsobem se bude využívat. Pak tu jsou budovy na Novém jezeře, tedy plovoucí architektura. To je zase něco výjimečného. Institut na univerzitě v Cottbusu se zabývá plovoucí architekturou celosvětově. Oni se také zabývají zvyšující se, stoupající mořskou hladinou nebo hladinou oceánu na celém světě a zabývají se tím velmi intenzivně, vyvíjejí různé produkty, které se dají prodat po celém světě, které se dají využít celosvětově. Jsou to tedy úžasné nové projekty. A samozřejmě kromě turismu, turismus vždy hraje nějakou roli, také jsme si představovali, jak to bude vypadat na březích jezer. Vypisovali jsme nové soutěže, přemýšleli jsme, jak to bude do budoucna vypadat. Někdy jsou ty věci prostě atraktivní a zajímavé, nebo jsou prostě z dlouhodobého hlediska spíš nudné. Ale když se díváme tady na tento nový přístav, tak to si myslím, že to je takový motiv, který uvidíme na pohlednicích. To je takové velmi fotogenické. A myslím si, že se s tím místní obyvatelé jsou schopni také identifikovat. A potom taky dochází k takovým vtipným situacím, jako vidíte tady. Dnes ráno jsem si všimnul taky, že ty vesnice v okolí jezera vůbec nepočítají s tím jezerem. A že to je musíme taky naučit, že oni se mají nějakým způsobem propojit s jezerem. A tady vidíte, že tady to centrum městečka je 950 metrů od jezera. A nebylo to tak, že vlastně nejdřív vzniklo město, protože tam bylo jezero. Ne. Město už tam dávno stálo a potom v průběhu let vzniklo jezero a město se mu muselo nějakým způsobem přizpůsobit. Tady vidíte projekt kanálu Košin, který propojuje dvě jezera.
a máme tu okresní silnici, která tudy prochází a vidíte i nahoře řeka, kanál je pod ní na obrázku. Nebyl to úplně levný projekt, ale všichni aktéři se shodli na tom, že tohle propojení je velmi užitečné. Sice to stálo daleko více, než původně předpokládali, ale hospodářsky se to vyplatí i do budoucna, protože opravdu se sem dostane daleko více návštěvníků a mohou pohodlně projet regionem. A samozřejmě u jezera si můžete zapůjčit loďku, projet se po jezeru, to je zase další hospodářský aspekt, který je velká výhoda. Potom jsme se bavili o různých architektonických lahůdkách, o nových architektonických symbolech regionu, až po nové zemědělské využití krajiny, nové agrární způsoby pěstování vína, pak chráněná území. To je opravdu široké spektrum různých možností upotřebení nové krajiny. Tady vidíte 30 projektů, které vznikly, 30 projektů IBA, nebudu vám představovat všechny dopodrobna. Pokud vás to zajímá, mám tady sebou brožury a rád vám je rozdám a podám vám podrobnější informace. Na konci roku 2010 jsme vyzvali veřejnost, aby se seznámili s tímto tématem a představili jsme jim umělecký projekt s účastí 5000 obyvatel, kteří přišli s kapesní svítilnou. A bylo to úžasné, protože my jsme tímto způsobem zasvěcovali Nové jezero. Oni přišli s rozsvícenými svítilnami a tam vzadu vidíte taky tu světelnou linii, že tam stáli také lidé a rozsvítili celý ten okraj jezera a bylo to nádherné. Sice to trvalo jenom pár minut během jednoho večera, ale lidé se vlastně seznámili a myslím si, že měli velkou radost a mohli se začít těšit na to, jak to bude vypadat do budoucna v okolí jezera. A na závěr, co je pro mě velmi důležité, je metoda, jakou jsme dosáhli těchto různých úspěchů. Když se vrátíme znovu k tomuto můstku, k tomuto mostu, přepravnímu mostu, co jsme vlastně tady udělali? Začali jsme vnímat most jiným způsobem. Museli jsme přizpůsobit zákony, aby na tento most mohli vstoupit turisté. To v dole není možné. Museli jsme tedy změnit naši koncepci nového využití a chtěli jsme, aby společnost převzala zodpovědnost za návštěvy tohoto mostu a připravili jsme různá školení, prohlídek tohoto mostu a měli jsme celý pedagogický koncept jednotlivých prohlídek. Zavedli jsme rekvalifikaci na průvodce těchto mostů, vytvořili jsme tedy nové pracovní příležitosti a potom jsme spojili most s různými kulturními a uměleckými akcemi. Ale to jsou všechno věci, které nevidíte, které musíte zvládnout nějakou moderací, koordinací, managementem. Je to tedy skvělé využití průmyslového dědictví. A z toho urbanistického hlediska jsme jenom... To byla jediná věc, kterou jsme vlastně podnikli, že jsme zvýšili stabilitu toho mostu kvůli návštěvníkům. Zpevnili jsme zábradlí u skrývkového mostu a zpřístupnili jsme ho veřejnosti. A vy si opravdu musíte uvědomit, co je viditelná část toho projektu a že spousta věcí vůbec vidět není, že spoustu věcí musíte prodiskutovat dopředu, musíte se pobavit s různými starosty z konkrétního regionu a možná je to často daleko důležitější než konečný výsledek. Nebo je to prostě zásadní pro váš konečný výsledek, bez toho by to nešlo. A k tomu patří také formální plánování. My jsme samozřejmě začali s neformálním plánováním a měli jsme systém. To formální plánování vidíte na levé straně, ale to má prostě svoje omezení. Musíme se soustředit na proces, musíme se soustředit na jednotlivé projekty, jednotlivé pilotní fáze, příklady dobré praxe, různé konkrétní příklady.
které využíváme a musíme respektovat zákony. No, ale my chceme také zapojit společnost, zapojit veřejnost. To patří do toho neformálního plánování. Chceme vytvořit zcela novou krajinu. A proto jsme potřebovali strategický celkový přístup. Máme tu celkem 30 projektů v regionu o rozloze 70x50 kilometrů a na lokální úrovni jsme definovali 3 až 5 projektů, přizvali jsme k nim veřejnost, aby se k ní vyjádřila a vidíme, jak vypadá akční rádius v celém regionu. My jsme ale celý ten proces museli moderovat, aby lidé před očima měli nový cíl, nový směr a že budeme vytvářet zcela novou krajinu. Oni museli mít nějakou konkrétní představu. Nejenom, že tam najednou vznikne nějaké jezero, které nemá žádnou duši. Musí obyvatelstvo vidět také smysl v celém tom vašem počínání. A zcela konkrétně několik údajů k tomu mezinárodnímu projektu plánování a výstavby. Vidíte, kolik nás to stálo a kolik projektů se zúčastnilo celého procesu, jak dlouho to trvalo. A musím říct, že jsme byli velmi, velmi levní, i když to vypadá jako vysoká částka. Ale když se bavíme o celkových nákladech celé sanace, 10 miliard euro, trvalo to celé 14 let, když si to rozpočítáte, tak vlastně se dostaneme na úroveň 0,5% celých základů sanace. Když to tedy srovnáme s tím, kolik nás stojí sanace a kolik nám přináší těžba, tak vidíme, že se to dlouhodobě vyplatí. I když do toho zapojíme umělce, pedagogy, architekty, ekonomy, všichni tyto lidé hledají nějaká kreativní řešení pro novou krajinu. A vy najdete společně skvělé řešení a opravdu se to vyplatí. Už se dostávám na konec. Vlastně jsme podporovali výměnu zkušeností, různou komunikaci i v rámci regionu. Zveřejnili jsme několik publikací, které se věnovaly využití krajiny po těžbě a její sanaci. Máme tu 10 principů, které jsme připravili společně s kolegy z celého světa a já jenom v krátkosti představím. Vlastně to je jenom opakování a shrnutí toho, co už jsem říkal. První důležitá věc je uvádět příklad, druhá důležitá věc je využít stávající zdroje, za třetí podporovat zachování identity pro novou budoucnost, ozřejmit plánovaný horizont, sanace po těžbě může trvat 50 až 100 let, čili tady je úplně jiný časový horizont a potom to je vytváření procesu, dlouhodobého procesu. Já bych byl rád, kdyby třeba naše konkurence, která přijde po roce 2020, se toho ujala a pokračovala, protože nejde jenom o architekta, který vyhraje soutěž a udělá to sám. Ne, tady by mě chybělo prostě nějaká instance, která vlastně v tom procesu bude pokračovat a bude ji také komunikovat. Potom tady jde o to vytvořit kreativitu a inovace, vizualizovat projekt. Další zásada je zajistit transparentní organizační strukturu, která bude tento proces moderovat a potom jde o převzetí odpovědnosti ze strany hornických subjektů. A na závěr vás už jenom pozvu k nám. Nejsme daleko, jak jsem říkal, po veletrhu IBA jsme vytvořili studijní centrum a pokud by vás to zajímalo, mám tady pár materiálů. Máme skvělý archiv, plný filmů, knih, posudků, děláme různé projekty, konference, výzkumné práce, můžete u nás dokonce i přespat. A my se těšíme, máme radost z každého mezinárodního kontaktu, protože to je to, co nás všechny zaměstnává právě v době, kdy ukončujeme těžbu fosilních paliv a myslím si, že i v budoucnosti tohleto téma bude aktuální a jakákoliv zkušenost je užitečná i pro nás. A já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost.